to. Musíte můj kanál. Co? Podívej se na můj kanál, prostě. Ty máš 7 videí. Už máš 4 videí. Co to tam blábolí? What? Zkus jít na můj kanál. Ne. Co? Nie. Grafiku kanálu, nahlásit uživatele, nahlásit ikonu a blokovat uživatele. A Davide? Co děláš ty debile? Jsi zablokovaný YouTuber. Nejsem. Jsi? A proč jsi to udělal? No za to, že jsi to řekl. Jenom kvůli tady ty blbosti. Proč asi? Proč? Kvůli tady ty blbosti jsi mě dal zablokovat. To je blbě. A už nemůžeš na můj kanál. Mně to nevadí. Vážně ti to tam nejde. Ne, mi to nevadí. A jde ti to tam nebo nejde? Já normálně jsem na Minecraftu, podívám se, jo. Čus. A mě už docela videa. Ty novinky. Já kopnu. To je dobrý. Hádej, co ti dal to YouTube. Hele, nejzajímavější Vítejte u Tanševra. A mé jméno je Marvexat, dnes tu mám další díl ze série. Cože, Davide? Počkejte chvilku, já si napíšu Oni něco. ti sami napsali nějaký lidi, třeba LOL máš kanál, ale na hovno. Někdo napsal. Já to vím. David Helikar, no, natáčíš to byl mobilem a chceš od gamera vít na furt, že máš kanál, to i ty je moje videa za něco stojí. A i Kristýnka ti snad něco napsala. A co? David Helikar, k tomu dobrý fajírek. Kuba řekl, no, babu, neměš problém do musí mít prdele. mikrofon nebo zákaz mikrofon. Jak se tam vlastně jmenuješ na Dobré video, to je první video, dobré video. Právě. Davide, já tě moc dobře neslyším, dej si radši sluchátka. Pak já tě vlastně Ne, nechci. už tě konečně slyším. Jak se tam jmenuješ vlastně Já. na YouTube? Co? Co? Cože, Davide? Jak se jmenuješ na YouTube? Jak jsem tě už dávno odblokoval za to, když vymažeš to. Těma komentářema jsem to od těch odblokoval, poslala, že se randový. Počkej. A jaký to bylo to video? Počkej, vlog 3. Ne. No, vlog 3 vymáš. Počkej. Vlog 3 vymáš. Já nechci. A já mám hodně velký úspěch. 6 zhlédnutí. Hej, prosím. A napsal jsem tam už blbec David Helikar. 28 zhlédnutí na jedno video. Davide, No. tam jeden dislike už. Na vlog 3. A proč mi to ty dáváš? Já jsem tam nedal. A teď ti tam...
Kdo mi to tam dal? To počkat hodnotit. Počkejte chvilku. Třeba Jirka, která se nejmenuje Jirka. Třeba se jmenuje jinak. A řekl mi, kdo to video. Ale co když se takhle fakt jmenuje? Ty to nemůžeš vědět. Já říkám možná. Ne. Wow, už to má Určitě se to bude mít 6 minut. Bude mít minut a pak to vydám. Spíš chceš mi natočit to. Video? Ale na můj kanál. Ale livestream. Už to vymazuješ? Já to nevím, jak udělat, víš. Hele, Davide, já tu... Takže ještě nevzal blíž? Dobrý. Myšičko. To bude vlog? Myšičko. Trolovat. No. Davide? Ano. Bude troll 1. Jo. Už nebudeš už odcházet z toho mikrofonu konečně. Já z něho neodcházím. Davide? No. Ale já tu už přestaneš ty. To jsi mi neřekl. Ne, já jsem furt na Minecraftu. Davide, teď koukni se na Skype. Tak jo, teď se jdu podívat na Skype, jo. Koukáš? Počkej, ne. No. Jdeš takhle, ok. Počkej. Ne, zdomaská stránka. Ne! A to mám jako udělat na tabletu? Ne, klidně na se. Dej můj kanál. Máš? Já už mám 6 odběrů. Co? Počkej, já jdu na... Jo. Co? Já mám vážně 6 odběrů. Počkej. Já jdu dát David Helikard, to už tam mám. No. Dal si můj kanál, vej. Ne, já to měl dopsaný jako... Takhle, koukej. Dáš tohleto. Jak je vedle Já vím, ale já tam nemám žádné uložené, víš. Tady můj kanál, jo. Můj kanál. A tady máš správce videí, to vidíš, ne? Počkej. Správce videí. Ne. Jo, ukáž, dílní testy nemůžeš. Když tak bych ti to ukázal. Ale nemáme na to půl roku. Vidíš, že to tady nemám. Jo, neměl jsi to napsat. Aha. Ale ty jsi jako, ty jsi přihlášený. No právě, když nejsem přihlášený, nemůžu mazat videa. To je 9. minuta. Co? Co? A je doma Míša? Počkej. 3, 2, 1. Je doma Míša?